Dopravní terminál na Smíchovském nádraží se přiblížil ke své realizaci. Pražský magistrát vypsal veřejnou zakázku na vypracování projektu. Záměr schválili radní hlavního města. Součástí nového terminálu bude například železniční stanice příměstské i dálkové železniční dopravy a nejen to. To nástupiště bude přestřešeno. Na té střeše nad vlakovým nástupištěm budou zastavovat autobusové, trolejbusové a elektrobusové linky, příměstské i dálkové. Pod terminálem se i nadále bude nacházet stanice metra a před samotným nádražím budou tramvajové zastávky. Terminál má mít tedy několik úrovní a druhů dopravy, které budou vzájemně propojené. Západně od železniční stanice pak vznikne i velkokapacitní záchytné parkoviště. Přibude ještě P+R parkoviště pro až 950 vozů, pochopitelně tam bude i parkoviště pro kola, takže celkově dojde k skutečně výraznému upgrade toho Smíchovského nádraží. Dopravní terminál by navíc podle plánu města měl být energeticky soběstačný. Díky té solární elektrárně, která bude umístěna na jeho střeše, chceme tedy dosáhnout maximálního výkonu té solární elektrárny. Podle schváleného dokumentu by stavba měla začít na konci příštího roku. Terminál by pak měl být hotový do roku 2030. Předpokládaná hodnota stavby je 8 miliard korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.